Krásný dobrý večer, přátelé a posluchači. Já vás tady vítám v rámci Czech Space Weeku. Moje jméno je Martin Tilšar a jsem zaměstnancem Hvězdárny a planetária hlavního města Prahy. A astrofotografií jako takovou se zabývám už asi 10 let. Byl jsem proto požádán mým kolegou Honzou Spratkem, jestli bych vám tady nepřednesl něco o tom, jak taková astrofotografie vzniká, co vlastně všechno je za těmi úžasnými obrázky, které často můžete vidět takhle na internetu. Já jsem se k astrofotografii dostal, jak jsem říkal, před 10 lety tak, že jsem navštívil jednu hvězdárnu. A tam jsem spatřil výstavu astrofotografií, tehdy to byl, myslím, Karel Buna, kdo tam vystavoval. A mě to absolutně teda učarovalo, absolutně mě to uchvátilo. A chtěl jsem také pořizovat také hezké snímky vesmíru, galaxií, mlhovin a hvězdokup. Ale to jsem tehdy ještě úplně nevěděl, co všechno zatím vězí. A opravdu byla to dlouhá cesta. I teď po takovém čase musím říci, že stále se člověk učí a stále je co zdokonalovat. Astrofotografii bych jako takovou rozdělil na takové tři základní pilíře, nebo jak tomu říci. Ta první část je širokohůhlá astrofotografie. Není to náročná disciplína, v podstatě spočívá v tom, že máte nějaký fotoaparát, umístíte ho na stativ, vyberete si nějaké hezké místo, třeba někde za městem, kde je vidět nějaké pěkné panoráma a zároveň i hvězdy. No a zkrátka fotíte takovou krajinářskou astrofotografii. Mnozí jistě znáte třeba od Petra Horáka. Takové ty krásné fotografie s tou podkovou té mléčné dráhy. Není to až tak zas náročné na techniku, ale já osobně jsem tam měl problém s kompozicí, protože u tohoto způsobu astrofotografie musíte opravdu na tu kompozici dbát. Já úplně na to nemám oko, se přiznám. Druhá taková druhý pokročilejší způsob astrofotografie je snímání s teleobjektivem. To spočívá v tom, že je to už teda náročnější trošičku na techniku, musíte už trošku znát, co ten váš foťák umí, a je taky dobré už nemít stativ, ale mít nějakou, byť třeba malou montáž, která samozřejmě eliminuje to otáčení země. To asi nebudu úplně vysvětlovat, protože příznivci Czech Space Weeku, a pokud se díváte tady na toto video, tak nejspíše víte, že se Země otáčí, a my právě, aby jsme na těch našich fotkách měli ty hvězdičky krásně bodové, tak potřebujeme tady tento pohyb otáčení Země eliminovat. A na to se používají právě ty montáže, k tomu se ještě dostaneme. Třetí a vlastně v podstatě největší level té astrofotografie, tak to je snímání v primárním ohnisku dalekohledu. A tam bych to ještě trošičku rozdělil na pointovanou a nepointovanou astrofotografii. Taky určitě o tom ještě v další části přednášky řeknu. To už je velmi technická disciplína. Musíte mít opravdu znalosti jak techniky, tak toho, co vlastně chcete fotit a jakým způsobem toho vašeho výsledku dosáhnout. Takže opravdu není to tak, že byste hned teda ze začátku skočili na ty dalekohledy, ale je dobré projít si nějakým progresem, jo, nějakou takovou cestou, jak se říká. Úplně na začátku, teda co já bych pohovořil, tak je volba toho vašeho snímacího zařízení, takzvaně toho senzoru. Protože vy, jelikož fotíte vesmír a ty hvězdné, ty vesmírné objekty, ty deep sky objekty, anebo i slunce a měsíc, tak to jsou objekty, které, no, u měsíce, u slunce to zrovna není tak, že jsou málo jasné, ale třeba takové galaxie, hvězdokupy a mlhoviny, to jsou velice slabé objekty. A vy potřebujete zkrátka to světlo, které z nich letí, potřebujete ho určitým způsobem nachytat. Tomu se říká naexponovat. To spočívá v tom, že pro tu astrofotografii tedy se nejvíce používají digitální zrcadlovky, protože tady to exponování, to prodlužování délky expozic docela dobře umí.
jak to popsat? Lidské oko, když se podíváte do dalekohledu, tak vidíte vlastně to světlo, které k vám přichází v ten moment. Vidíte tu danou sekundu, zkrátka v ten daný okamžik. Nejste schopni toho, co třeba ta digitální zrcadlovka, v které je tedy umístěn nějaký čip, před tím čipem, to je to naše oko, ten čip, před tím čipem je nějaká závěrka a ta závěrka se otevře tím zmáčknutím spouště. A vy na ten čip začnou dopadat fotony, to jsou ty paprsky toho světla, že samozřejmě, z té dané galaxie, a ta informace se tam začne sčítat. A sčítá se tak dlouho, dokud vy zase tu závěrku nezavřete, takže děláte třeba takové dvouminutové expozice. A kdybyste měli foťák pouze na stativu a udělali takovou dvouminutovou expozici, tak ty hvězdičky zkrátka na té fotce nebudou bodové, budou to čárky. Právě díky tomu, že se Země otáčí. A proto my potřebujeme nějaké ty montáže astronomické. Takže nejčastější, co astrofotografové volí, tak jsou digitální zrcadlovky. Poslední dobou setkal jsem se i třeba, že někdo používá digitální bezzrcadlovku, ale já úplně nevím, protože jsem to nikdy neskoušel. Já jsem začínal na digitální zrcadlovce a postupem času jsem přešel na astronomické kamery. Výhody a nevýhody. Výhoda zrcadlovky je, že ji v podstatě můžete koupit na bazaru za pár tisícovek, jo, za 2-3 tisíce. Zkrátka už pořídíte nějakou, dejme tomu, obstojnou zrcadlovku, s kterou budete moci pořizovat tyto vesmírné snímky. Ale zrcadlovka třeba není chlazená. Není chlazená, to znamená, že ty vaše snímky, zvlášť když třeba budete fotit v létě, tak budou hodně zašuměné. Bude tam zkrátka šum, protože čím více vy otevřete, nebo čím déle vy otevřete tu závěrku a necháte exponovat ten snímek, jo, tím čipem, tak ten čip se bude zahřívat a všechno, co se prostě zahřeje, tak bude prostě zašuměné. Oproti tomu astronomické, buď CCD, anebo v poslední době už i jako CMOS, hodně CMOS kamery, tak ty jsou chlazené převážně. To znamená, že vy ten čip si podchladíte třeba na minus 20 stupňů a ten výsledný snímek nebude tak zašuměný. Nevýhoda tady těch astronomických kamer je, že jsou poměrně drahé. Ale když zase to vemu ze svého pohledu, tak moje první astronomická kamera byla G2 8300 od Moravských přístrojů a tehda jako ta kamera stála okolo 100 000, ano. Takže dnes už teda to není naštěstí takhle. Dnes už takovou solidní CMOS kameru na focení vesmíru můžete pořídit chlazenou, můžete pořídit okolo 30 000. Jo, takže říkám, ta doba je v něčem jiná. Byla to tehdy otázka priorit, jo? Někdo si koupí prostě auto a já jsem si koupil místo toho astronomickou kameru. Takže to jsou takové druhy snímačů, které já bych teda doporučoval, buď digitální zrcadlovky, anebo astronomické kamery. No a protože taky budete potřebovat ty vaše snímky v něčem zpracovat, tak věc, bez které se absolutně neobejdete, tak je nějaký astronomický software. Takže samozřejmě jsou na internetu, nebo grafický program v podstatě. Na internetu jsou různé freeware softwary. Otázkou je, jak dobré mají ty algoritmy pro zpracování těch astrofotografií. Já osobně tedy používám placený program, který jsem si koupil, protože mě úplně ty freeware softwary prostě nesplňovaly úplně to, co já bych teda očekával. Zde, tady na tomto snímku, už jsem o tom mluvil před chvílí, můžeme vidět, co se vlastně stane, když my uděláme jednu expozici. Toto je snímek jedné expozice, tou naší digitální zrcadlovkou, a vidíte, že opravdu tak jako nějakou tu galaxii tady máme vyfocenou, ale zároveň je ten snímek i hodně, hodně zašuměný. No a my, pokud chceme kvalitní fotku, kvalitní astrofotku, třeba konkrétně téhle galaxie, tuším, že to je M82 v souhvězdí Medvědice, tak ji budeme muset exponovat nejenom třeba tu minutu, která je zrovna tady, ale budeme ji muset exponovat třeba celou noc.
60 minut za hodinu. A tyto expozice pak budeme spojovat, slučovat na sebe, protože každá ta minuta, kterou my na exponujeme, tak je určitý signál, určité data se nám zachytí na tu astrofotografii. A tyto data pak v tom programu zkrátka sečteme. Takže nebudeme mít jednominutovou expozici, ale budeme mít třeba 60x minutu, takže 60 minut expozic. A vidíte, že opravdu tady třeba je 1x 1 minuta a tady už máme 8x 1 minutu. Vidíte, že ten rozdíl tam je opravdu veliký. Nejenom, že ta fotografie není tak zašuměná, ale je tam toho vidět podstatně více. Co se týče těch jednotlivých technik, krátce to zde popíšu, teda abyste věděli, abyste měli přehled. Takže focení ze stativu opravdu říkám nenáročné. Zde třeba vidíte, jak jsme fotili v roce 2020 kometu Neowise, která krásně byla vidět i pouhým okem. A já považuji za důležité spíš než jako opravdu, tady je důležitá ta kompozice. Opravdu mít ten cit na to místo a krásnou tu krajinářskou astrofotografii prostě udělat. Na to musíte mít cit. Stačí vám opravdu jenom stativ, fotoaparát a nějaký ten objektiv. Na druhé fotce to se jednou přihodila taková věc, že u nás v ulici, nebo vlastně vypadla celá čtvrť, tak celá naše čtvrť jednou byla odstřižena od elektrické energie. Zde vidíte, že lampy nesvítí a já když jsem viděl, že venku je teda úplná tma, tak jsem vyběhl vlastně před dům jenom a vyfotil jsem takhle krásně tu velkou medvědici, zde tedy velký vůz. Jo. A máte takovouhle hezkou fotografii, říkám. Je to pouze digitální zrcadlovka a stativ. Pokud máte nějaký kompakt třeba od rodičů, nebo i třeba mobilní telefon, mě teď napadá, mobilní telefon máme všichni, tak můžete zkusit zajít na hvězdárnu, pakliže nemáte žádný dalekohled, tak zajděte na hvězdárnu a můžete zkusit techniku, která se jmenuje afokální focení, tedy focení za okulárem. Ta spočívá v tom, že zkrátka namíříte nějaký nebeský objekt, nebo namíříte dalekohled na nějaký nebeský objekt a za ten okulár umístíte ten váš kompakt anebo ten váš mobilní telefon a zkrátka cvaknete. A to je celé. Velice postup jako to není složitý, je to nenáročné na vybavení i teda na tu techniku samotnou, protože tu vám zapůjčí nějaká hvězdárna, nebo tu máte na nějaké hvězdárně. V čem jsou nevýhody? Tak asi v tom, že můžete fotit pouze ty nejjasnější objekty. Jo? Takže znamená slunce, pokud je dalekohled, obsahuje ještě i sluneční filtr, pak třeba měsíc můžete fotit. To je takové věčné téma, nebo věčný fotografický přítel. No, ale může se vám podařit i třeba nějaká hezká planeta sluneční soustavy. Jediné, co bych řekl, že tady ta technika vyžaduje, tak je mít pevnou ruku, protože opravdu i ten mobilní telefon zkrátka budete držet vlastní rukou za tím okulárem. To si můžete vyzkoušet prakticky na každé hvězdárně. Trochu pokročilejší technika je právě to focení na montáži, zatím teda pouze jenom tím teleobjektivem nebo nějakým setovým objektivem, který ten náš fotoaparát má k dispozici. Vyžaduje to taky montáž, to je právě to zařízení, které nám eliminuje to otáčení té naší země. Většina fotografů, astrofotografů, používá německou paralaktickou montáž, která se ustavuje pomocí polárního hledáčku na polárku a takto ustavená montáž pak vlastně kompenzuje tady tu rotaci té země. Takže zde máme německou paralaktickou montáž. Na její hlavu, to je tady tohle, na její hlavu jsme umístili nějaký fotoaparát, nějakou zrcadlovku s objektivem, no a namíříme na nějaké třeba krásné pole v mléčné dráze a dáme exponovat třeba 30 vteřin, anebo tu minutu. Tady už si můžeme dovolit tu délku těch expozic mít delší, protože samozřejmě máme tu montáž. Montáž musí mít samozřejmě pohon, musí mít nějaké hodinové strojky takzvaně. To jsou zařízení,
které s tou montáží pohybují, jak v rekascenzi, což je zleva doprava, a i v deklinaci, což je nahoru dolů. Takže tyto dva snímky jsou foceny právě takovouhle technikou. Tady už si můžete všimnout zkrátka mléčná dráha, v tom nějaké ty mlhoviny, anebo pak tady krásná mlhovina duše a srdce, a ještě tady kolegovi vletěl meteor. Trošku náročnější, pak když už teda máme montáž, máme fotoaparát a podstromeček, protože to bude teďka aktuální, dostaneme nějaký dalekohled, tak můžeme zkusit focení v primárním ohnisku dalekohledu, tentokrát nepointované. To spočívá v tom, že na to naše zařízení, na ten náš dalekohled nasadíme tento fotoaparát a můžeme fotit už ne široká pole, třeba v té mléčné dráze, tak jak tady, jo, všimněte si tady ten útvar s těmi mlhovinami, ale my už můžeme fotit přímo ty mlhoviny, což je vlastně úplně to stejné tady. Ano, tomu se říká Severní Amerika, to je taková mlhovina v labuti, a s dalekohledem už právě můžeme fotit čistě jenom tu mlhovinu. Tato technika je velice náročná, pokud nepointujete, tak je náročná na to správné polární ustavení, protože to polární ustavení vám zkrátka, jak dobře budete mít polárně ustaveno, tak dlouhé budete moci dělat ty expozice a tím více toho pak na těch snímcích budete mít. Jo? Takže pokud budete mít dobré polární ustavení, budete dělat dvouminutové expozice, tak se vám tam ta mlhovina takhle krásně objeví. Teď se dostávám k té vrcholové astrofotografii, no, k tomu opravdu jako top, co já považuji. A to je focení v primárním ohnisku dalekohledu, ale s pointací. Na první pohled jsou to jako teda pěkné dalekohledy. Vidíte, že tady máme nějaký primární dalekohled, na kterém je umístěna ta zrcadlovka anebo astronomická kamera. Tímto dalekohledem my budeme pořizovat ty úžasné snímky těch mlhovin. Pak zde máme, ještě na každém tom dalekohledu je druhý dalekohled, menší. Tomuto dalekohledu se říká takzvaně pointační, na který je také připojena nějaká astronomická kamera. Ta astronomická kamera většinou vede do nějakého mini počítače, který je připojený k té montáži, a protože žádná montáž není přesná, úplně přesná, tak tady ten dalekohled snímá vlastně hvězdy a na základě toho, jak oni jsou na těch pixlech toho čipu rozmístěné, tak říká té montáži, jak přesný má mít chod. Kdybych to řekl ještě tedy jako zjednodušeně, tak zde na tom primárním dalekohledu my budeme exponovat nějakou mlhovinu a budeme tam mít expozici třeba 5 minut. 5 minut bude otevřená ta závěrka a bude exponovat to jedno pole. Tady na tomto dalekohledu budeme pozorovat hvězdy a zde nám naše kamera udělá každou sekundu jeden snímek. Jo? Takže mezi tím, co tady ten dalekohled bude mít 5 minut otevřenou závěrku, tak tady budeme pozorovat každou vteřinu, uděláme každou sekundu, uděláme snímek toho hvězdného pole. Ten náš počítač přepočítá, jak jsou tam ty hvězdičky pohnuté, a řekne montáži, jaký přesně má mít chod. Touto technikou už můžete fotit opravdu velice, velice slabé mlhoviny, velice slabé objekty, protože právě díky té pointaci, díky tomu přesnému chodu té montáže, vy si můžete dovolit mít dlouhé expozice, třeba 5-minutové. Je to opravdu technická disciplína, chce to cit, chce to mít trošku znalost toho vybavení a taky teda v neposlední řadě to chce mít finanční nějaký základ, protože takový jako základní point, jako dalekohled dnes už opravdu jako kdysi stačilo 50 tisíc, dnes už teda je to daleko za touto hranicí, takže Můžete se vydat touhle cestou a třeba poprosit Ježíška a postupem času se tam dopracovat.
V neposlední řadě samozřejmě nesmíme zapomenout na planetární astrofotografii. To je specifická disciplína. Není to tak, že byste ty planety fotili, ale natáčí se videa. Většinou potřebujete nějakou barevnou kameru, nebo používá se hlavně nějaká barevná kamera. Používá se dalekohled s dlouhým ohniskem a pak, když nemáte dalekohled s dlouhým ohniskem, můžete použít nějaký barlou člen. No a zkrátka, tady u této astrofotografie musíte mít taky hodně štěstí na podmínky, na takzvaný seeing, což je vlastně turbulence v atmosféře. A protože bez dobrého seeingu, zkrátka, dobré fotografie planet nepořídíte. Takže samozřejmě nezbytnou součástí je naváděná montáž, protože ty planety zkrátka musíte mít stále v tom zorném poli. Já bych teď ještě v poslední části přednášky rozebral trošičku víc tu astrofotografii v tom primárním ohnisku, tu pointovanou, protože tímhle s tím přesně já se zabývám a chtěl bych teda ještě popsat našim posluchačům a našim divákům, co všechno je za tím krásným snímkem. Takže já používám dvojici tady těchto dalekohledů, mám buď čočkový tady triplet, anebo používám zrcadlový Newton. Jak vidíte, opět tady mám pointační dalekohledy, zde jsou kamery, tady je fotoaparát, pointační kamera a montáž. Tady pak mám umístěný dnes už počítač Raspberry, takový malý počítač, který mi to vlastně celé řídí, tady tu sestavu, ale neměl jsem to tak vždy a ukážu, co jsem používal dřív. Pro většinu těch astrofotografií, protože vy potřebujete nachytat co nejvíc toho světla, že ano, z toho vesmíru, tak se taky ideální dalekohled pro to je nějaký zrcadlový Newton, což je vlastně velká roura, do které vám vletí ty fotony. Na konci té roury je primární zrcadlo, parabolické. Tam, když vám dopadnou ty fotony, tak se vlastně sloučí v jeden svazek. Ten svazek se odrazí, dopadne tady na to sekundární zrcátko a tady vyletí ven. A zde pak tady máte ten váš fotoaparát. Co je docela nešvar Newtonu, tak on má ten Newton spoustu vat, já o tom budu i hovořit, ale taková základní věc, musíte mít ty zrcadla správně skolimovaná. Na to se používá takzvaný laserový kolimátor, to znamená, že ty zrcadla musí být vůči sobě krásně, opravdu jako precizně namířená nebo natočená, jak bych to řekl. Jo? Takže skolimujeme si zrcadla a můžeme nasadit dalekohled na montáž. Montáž, jak jsem říkal, většina astrofotografů používá těžkou německou paralaktickou montáž, konkrétně zde tedy EQ6 od SkyWatcheru, protože ona má určitou nosnost a vy ten dalekohled něco váží, ten foťák něco váží a čím lepší vy budete, tím vlastně zjistíte, že potřebujete na tu montáž toho navěsit víc a víc. Takže já doporučuji fakt jako nešetřit těžkou paralaktickou montáž EQ6. Ta montáž se vám vyplatí, na tom opravdu jako nešetřete. Montáž samozřejmě musí být naváděná, musí mít pohony v obou osách, jak už jsme řekli. Tomuto se říká ručka, to je zařízení od té montáže, to je takový malý počítač v podstatě, kde vy zadáte GPS polohu, zadáte, kam dalekohled míří, třeba najdete na Vegu a řeknete mu, tohle je Vega. Ten dalekohled si zjistí svoji pozici a pak už do něho jenom do té ručky v podstatě klapete objekty a ten dalekohled vám sám najíždí na ty objekty, které chcete fotit. Pointační dalekohled, o tom už jsem hovořil, musíte mít prostě samostatný dalekohled, který bude co vteřinu, co sekundu pozorovat hvězdné pole, v kterém vy se nacházíte a bude korigovat chod té montáže podle toho, jak se ta montáž je přesná. Takže já používám tady takový dalekohled, nebo jsem měl i karbonový dalekohled. Karbonové dalekohledy jsou dobré, protože skoro nic neváží. Pozicionér. Občas se vám stane, že zkrátka ten čip té kamery je malý, a vy v tom vašem hvězdném poli nemáte žádné vhodné hvězdy na tu pointaci.
To řeší právě tady toto zařízení, kde vy vlastně posunutím ve dvou osách můžete namířit ten dalekohled, aniž byste s ním hýbali, tak můžete zařídit to, že na ten čip té vaší kamery dopadnou ty správné hvězdy. Najdete tam zkrátka ty správné jasné hvězdičky. Pointační systém Lacerta, který já jsem dlouhou dobu používal, to je v podstatě ten mikropočítač, do kterého jdou ty informace z toho pointačního dalekohledu, tady z této kamery. A ten mikropočítač pak řídí právě chod tady té montáže, aby byla co nejpřesnější. Dá se tím samozřejmě i snímat, jo? Dá se to nastavit, dá se to propojit s fotoaparátem a ten mikropočítač může za vás i řídit ty expozice. No a zde máme tedy ten fotoaparát. V mém případě to byl modifikovaný Canon, protože ty zrcadlovky, pokud s nimi chcete fotit vesmír, zvláště ty červené mlhoviny, tak vlastně zjistíte, že těch mlhovin tam moc nenachytáte, protože ty zrcadlovky mají před svým čipem ještě takové filtry, aby právě ta fotografie byla koukatelná za denního světla. Ale to vy moc nechcete, vy potřebujete ten IR filtr odstranit a když ho pak, aby právě vám tam ty červené mlhoviny vynikly a když pak ho odstraníte, tak ten snímek bude vypadat takhle, je zkrátka celý do červená a tady máme měsíc. Jak jsem říkal, dalekohledy trpí spoustou neduhů, konkrétně u Newtonova zrcadlového dalekohledu je to takzvaná koma. Ta spočívá v tom, že v rozích, samozřejmě fotíme hvězdy, takže v rozích budou ty hvězdičky takové protáhlé, tomu se říká komety, jo? Budou vypadat jako nějaké kometky. Po nasazení koma korektoru, což je další korekční člen v tom vašem dalekohledu, pak vidíte, že hvězdy tady v rozích se nám krásně srovnaly a jsou to krásné kulaté hvězdičky. Samozřejmě budete potřebovat nějak zaostřit. Úplně takový nejjednodušší způsob, jak zaostřit, je pomocí Bakhtinovy masky. Já si vzpomínám, že moje první Bakhtinova maska byla vyřezána jako z papundeklu, jo, z takové krabice, která vám třeba přijde domů, když si něco objednáte. Dnes už samozřejmě na internetu jsou softwary, kde si zadáte přesně typ vašeho dalekohledu a vyjede vám model Bakhtinovy masky, který si pak můžete vytisknout na 3D tiskárně. No, doba už je trošičku někde jinde. Zde pak vlastně ukázka toho, jak je nezaostřená hvězda, opět nezaostřená hvězda a zde uprostřed máme hvězdu krásně zaostřenou. Tohle právě tento rozklad způsobí ta Bakhtinova maska. S čím budete bojovat docela, pakliže nebudete třeba, ne všichni máte možnost jezdit na Šumavu a takhle, tak bude světelné znečištění. Světelné znečištění je docela problém, ale jako na ty sodíkové výbojky existují filtry, které vám to světelné znečištění úplně odfiltrují. Další takový problém, který vyvstal poměrně nedávno, je docela problém, teda je to docela, není to úplně dobré pro tu astrofotografii, je konstelace satelitů Elona Muska Starlink. Ty vám takhle krásně udělají takovéhle hezké snímky, takovéhle hezké stopy v těch snímcích. Dá se to, zatím jich není tolik, i když jsou to tisíce, dá se to odstranit teda softwarově. Zde, jak jsem říkal, filtr na světelné znečištění, který úplně odfiltruje vlastně tu oranžovou složku, to světlo z těch sodíkových lamp. Vypadá to pak takhle. Tady je vlastně jedna expozice, která je stejným zařízením na stejný fotoaparát s použitím filtru, bez použití filtru světelného znečištění a tady je použitý filtr světelného znečištění. Takže vidíte, že opravdu ty vaše snímky pak vypadají mnohem lépe. Můžete také používat úzkopásmové filtry, třeba takový mlhovinový filtr H-alfa, což je čára ionizovaného vodíku, anebo ionizovaný kyslík, což je O3, ale to už je opravdu pro pokročilé astrofotografii. No a teď ještě v krátkosti si ukážeme, jak vlastně jeden takový snímek vzniká. Já když jsem pořídil svůj první jako snímek, když jsem měl ten dalekohled, montáž, všechno, tak jsem udělal snímek galaxie M51, poslal jsem to tenkrát Karlu Boonovi a tak jsem mu jako psal, že no, hele, tak už konečně mám tu astrofotku. A on mi poslal naspátek odpověď, a kde jako?
Jo, já vidím pouze jeden snímek. No a když se na něho podíváte, tak na tom snímku jsou opravdu všechny neduhy té astrofotky, které tam můžou být. Je tady koma, jsou tady ujeté hvězdy, není to pointované, jsou tam prostě hotpixely, tady je nějaký binec na optice. No a jak se tady těch neduhů zbavit, tak to ještě teď tedy ukážu, aby ta vaše astrofotka pak, já jsem se z toho poučil samozřejmě, vyslechl jsem jeho rady a za nějakých pár týdnů pak už moje astrofotka vypadala takhle. Vy potřebujete nejenom ty samotné light snímky toho nebeského objektu, ale potřebujete i kalibrační snímky takzvaně. Jelikož my třeba fotíme na tu digitální zrcadlovku, která není chlazená a ta závěrka je otevřená nějakou dobu, nějaký čas, tak se vám na té fotografii začnou projevovat takzvané hot pixely. To jsou vlastně přehřáté pixely na tom čipu a ty pak vypadají jako takové červené nebo modré body. A samozřejmě, protože fotíte hvězdy, tak tady tyto body by vám na té astrofotografii vadily. Takže vy je odstraníte pomocí takzvané dark frame, nebo dárky, budou Vánoce, kde vlastně exponujete stejný čas, jako jste exponovali ten snímek toho nebeského objektu, akorát se zavřenou krytkou. Jo? Ten dalekohled nebo ten fotoaparát prostě zakrytkujete. No a tam se vám udělá mapa, takzvaně reaction map, prostě těch hotpixelů a tu pak v tom počítači, v tom softwaru zkrátka odstraníte z těch výsledních snímků. Další kalibrační snímky, které budete potřebovat, tak jsou flat fieldy, takzvané flety, a to je mapa zase jako špíny na té optice nebo různých prachových zrn, jo, protože samozřejmě tu optiku nemáte 100% čistou, takže to by vám tam taky vadilo. Takový skalibrovaný flat nebo flety pak vypadají takhle, krásně vám vyhladí tu vaši astrofotografii a ještě bonus, u Newtonova zrcadlového dalekohledu vás zbaví vynětace. No a pak samozřejmě potřebujete ty samotné lighty, které sami o sobě musí být velmi kvalitní, pokud ta fotka má být kvalitní, takže zde vidíte už jako super light, žádné ujeté hvězdičky, krásně zaostřeno a zde pak máme ten objekt. Tady jsem si dovolil takové malé srovnání, jak vlastně postoupila ta astrofotografie, protože tohle je snímek, který jsem našel na internetu z klasického Tautenburku. To je dalekohled v Německu, teď si ale nespomenu úplně, jak je veliký. A tady pak je digitální Prostějov, kde já jsem fotil tu stejnou mlhovinu M42 vlastně pomocí svého 20-centimetrového dalekohledu. No a jak jsem tu mlhovinu fotil, tak to ještě krátce ukážu. Pardon. Ta mlhovina, na každé té mlhovině, nebo tady ta mlhovina má zrovna takový špek, takový jako, jo, co by bylo dobré tam mít, a to je tady ta část, tady ta středová část, tomu se říká trapez a to jsou tady ty čtyři hvězdičky. Ale můžete si všimnout, že jakmile exponujete nějakou delší dobu, tak to velmice jasné jádro se vám přesaturuje a ty čtyři hvězdičky se vám tam ztratí. No a já, abych je tam měl, tak jsem nejprve udělal nějakých 104 vlastně sekundových expozic, kde jsem si zachytil jenom to jádro. Následně jsem pak udělal expozice o délce 30 sekund, kde už teda to jádro začíná být celkem v saturaci, ale zase mi tady vylezly ty okolní části té mlhoviny a na závěr jsem udělal ještě asi 30 snímků o 2 minutách, kde už teda jádro je úplně přesaturované a ty části mlhoviny, teda ale jsou tady vidět už i ty koncové části mlhoviny. No a protože jsem měl ten úzkopásmový filtr, tak jsem k tomu přidal ještě pár snímků takzvaně v H-alfě, v čáře ionizovaného vodíku. To vidíte, že tam je úplně zase jiná část té mlhoviny vidět. A tady tyto obrazy spolu s těmi kalibračními snímky jsem pak sloučil dohromady a zde vidíte výsledný obraz tady té mojí mlhoviny. Takže já vám děkuji za pozornost. Doufám, že jsem aspoň někoho z vás nadchnul pro tuto krásnou disciplínu astrofotografie a přeji vám, ať se vám zbytek Czech Space Weeku líbí. Naschledanou.